Strana 20 cvičení 3. Pořídili jsme si letecký snímek našeho domu. Ten se však zamíchal mezi jiné snímky, který letecký snímek patří našemu domu? Tak co to znamená letecký snímek? To znamená, že v letadle někdo seděl a zhora dolů vyfotografoval dům náš dům. No, a jak by takový dům? měl potom vypadat na mapě. No je takhle zahnutý. Tady. Tak to určitě není tohle. Tady je to zahnuté taky, ale takhle dozadu ještě je kousek. Takže tady to také není. A ty délky neodpovídají. Tady to je do takového no, jako obráceného L a tady ještě, tady tomu chybí, to by ještě tady musela být nějaká přístavba. Tady to také ne. Já si myslím, že možnost C odpovídá. Ano, to je. Možnost C je letecký snímek našeho domu. A teď mi napadá, podívali jste se někdy třeba na internetu na letecký snímek vašeho domu? Jak vypadá váš dům ze zhora? Jak vypadá váš dům na mapě? Podívejte se, může to být velice zajímavé.